Museli jsme to tak nějak si na to oba dva zvyknout. Já jsem samozřejmě se k němu choval, řekněme, s respektem jako k hvězdě týmu. Na druhou stranu, jak to říct, měřil jsem mu stejně jako ostatním, to znamená, když udělal chybu, tak jsem mu řekl před celým tým, že udělal chybu. Když bylo video a tam bylo vidět, že něco, tak to dostal na sebe vyrovnaný stejně tak jako ostatní. On se s tím těžko vyrovnával, on chtěl mít pozici jako takového jako nedotknutelného, v podstatě nechybujícího hráče. On byl vždycky ten, který spíš ukázal na někoho jiného, než že on tu chybu udělal. Většinou za to mohl Pamič nebo někdo jiný, ale Pamič to byl takový jeho hromosvod jeho negativních emocí. No nicméně spolupracovali jsme v klidu, já jsem mu vycházel vstříc, třeba uvedu příklad, když byly dva tréninky. My jsme měli ten den vždycky dopoledne náročný trénink a odpoledne byl ještě náročný herní trénink. Tak Tomáš vždycky přišel a říká, tyjo, dneska musím dojít pro kluka, nemá ho kdo vyzvednout. Já říkám, Tomáši, to je jasný, tak jestli ho nemá kdo vyzvednout, tak to určitě ho vyzvedni a zítra normálně přijdeš. No, takže si nepamatuju, že by Tomáš, když byly dva tréninky v sezóně, že by Tomáš ten druhý absolvoval. No, vždycky jsme se nějak dohodli, čili vycházel jsem mu vstříc, protože viděl jsem, že jestli udělá jeden nebo dva v jeho věku, s jeho zkušenostmi už bylo jedno a spíš jsem ho potřeboval mít nějak ve stavu fyzickým a psychickým, aby nám v sobotu pomohl. A on v té sezóně, v té mistrovské, i v té předtím, ten půl rok, co jsem to, tak to byl klíčový hráč náš. Jo. Takže velmi důležitý hráč, nakonec tu sezonu sám rozhodl. On dal ten gól v tom 30. kole, takže taková hezká story. Co bylo špatně potom, bylo to, že co se tedy se bavíme o Tomášovi, že on pak dostal po tom 30. kole, ještě neměl prodlouženou smlouvu, ale dostal novou smlouvu, dostal smlouvu 1+1 a to plus znamenalo, že když odehraje asi, nevím, 20 zápasů, tak se mu automaticky prodlužuje. A u těch hráčů starších, když ještě navíc nejsou příkladem, řekněme, v držení životosprávy, to znamená hlediska spánku, nějaké cigarety, případně nějaká sklenička, to teďka neodsuzuju, to jen konstatu, tak u nich nikdy nevíš, že ten hráč může pak spadnout z měsíce na měsíc dolů a už se těžko dostane nahoru. No a Tomáš prostě v té začátku té nové sezóny, těch 20 zápasů, jsme hráli nějaké kvalifikace evropských pohárů a tak dále, tak odehrál to velmi rychle, takže někde řeknu v říjnu už měl odehráno 20 zápasů a prodlužila se mu smlouva o další rok, jo? Takže už měl najednou smlouvu v tom říjnu na rok a 3/4. A problém byl ten, že ten podzim ještě dojel dobře, no ale to jaro to už bylo špatný. Jaro už bylo špatný, no a teďka a ještě na rok smlouva. No a problém. Takže z Tomáše jako z klíčového hráče, z lídra se stal v podstatě problém, protože když tam máš lídra, který sportovně, ale to lídrovství vůbec nenaplňuje, tak se dostáváš do takového, no, prostě do nepříznivé situace. A která pak v létě, rok před jeho vypršením slouvy, mě pan Chovanec poslal na tiskovku poprvé. Nikdy jsem na tiskovky přece nechodil, jenom jsem šel, no a dal mě za úkol, abych tam řekl, že Řepka už jako nemá tu pozici jistou, že si ji bude muset vykopat. Tak já jsem tam šel na tu tiskovku, mladý, tak rád, že jdu na tiskovku, že jo. Do té doby jsem byl v ústraní, tak jsem šel do záře reflektoru dělat tiskovku, tam jsem řekl, že Řepka si to bude muset vykopat. Pak jsem přišel do kabiny, ten Řepka se mnou 3 týdny nepromluvil, jak byl nasranej. Co jsem si to dovolil říct já o něm, o hvězdě. No nicméně, pak nějak jsme zase komunikovat začali, ale ta jeho výkonnost už nenabrala nikdy tu úroveň, co byla. A ty problémy pak v podstatě pokračovaly.